rukou. Daniel Staric. Zatažený. Teď se modleme, aby to bylo před vápnem. Mario Holek. Pořůcen. A je to před vápnem. Jenomže tohle je další gól, který nám naděluje Coutinho. Čeká bum bum, pojď sem, kam jdeš. Konaté. Tohle to už je náramná práce pro Dočkala. Zde rozebrali Spartané obranu Basileje. Výsledkem toho je gól Božka Dočkala. Pero ojito que el expreso de Gómez fue notable. Va Cristiano, chuta abajo. A už tolik prstů na ruku nemám, takže počet gólů čítat ani nemůžu. Ale sedmej. La septima del Toni Kroos. Zůstává klidný. La Fata. Konečně gol kluci Realu Madrid. Konaté. Konaté. Je jak Diego Maradona. A Fata. Gol. Del Capitano. Tak přece jen existuje spravedlnost. Děl Vácha. Vafata. Počkal. To je dnešní střelec. Gól! Bořek stavitel nám teď postavil pyramidu až do vyřazovacích fází Ligy mistrů. Postup. To musíme zhustit. Před bičíkem, ale je tady gol. Je tady potrestání od Sia. Bohužel. Bude. Bude Řábek. Matějovský. Gól! Gól! Mára Matějovský. Jo, tak tohle to si musíme zopakovat ještě jednou. No, tady Řábek naděl spoustu práce, přes kapitány ho prošel. Kajtličko, ale to má Kosický a Matějovský. Road to Berlin. Road to Berlin. Hele, Sporting Lisabon, tak to je ještě hratelný soupeř. Bývalý klub, dnešní klub Cristiana Ronalda. Koho potká třeba Real, Schalke. Tak to jsou oblíbený. Na osmifinále. Bayern Athletic. To je asi Athletic Bilbao. Barca Juve, to může být zajímavé. Manchester City Monaco, no to poměrně slušně obsazené. A už to radši uložím. Mažu si dát něco k jídlu, vy se mějte, díky za pozornost a asi z jednoho z nejlepších pro mě odehraných zápasů za pražskou Spartu se s vámi loučím a zatím ahoj.